One pill makes you larger and one pill makes you small. And the ones that mother gives you don't do anything at all. Čabas vimbas, varlata na medu, zdraví vás Čechl PG a Kocipa. Ahoj. A my zapustíme do našeho hledání rodiny. Dělej. Co máme vůbec všechno? Máme kolik? Dvě. Tak to je psycho. Loušek mrtvý. Čavas bimbas, varlata na medu. Zkusíme to rozbít. Tak to je hodně geuský. Ještě neměl jsem tam lékárničku. Sena. Hej, já nevím, kudy mám jít. Mám nějaký inventář, jo. Eskalátor. Oh shit. On dneska nějak svědí pitlík, takže si myslím, že to nebude nic moc, co tady je. Lekárnička se znaší nad stolem. To je fakt psycho. Tak se podívej, tady píšou, že když takhle bouchneš, takže se tohle zapálí. No to nehoří. Do prdala. Utíkej, utíkej. Uuuuj. Bouží, světlo boží. Co už dát? Do píče. Malečiju, ne. No, tak to je epické. Já nemám nic za... To nech bejt, prostě. No, ve 35 skončí. Jinak, chtěl bych říct, že co nejdříve do týdne začneme natáčet sérii na Minecraft. Jak byste mohli asi vidět, budeme natáčet s Kocipem. Ano, ano, ano. A bude to z pohledu Kocipova. Ano. Protože mám samozřejmě lepší počítač. Ano, ano. Promiň. Ta karnička zmizela. To je psycho. Čau, týdba své pasány. Sválně si uvodnete, kde to vymyslel, co to bylo, kde bylo? Bůh, zakop si, jo. Já jsem zakop a mám 21 HPček. Naražený až do papuly. Aja! Čupitál. To je koníček, ty vole. Prdí. Takový pek, jako dělat. Dobrá já! Jsi Chuck Norris, jo. Jet Li, vole. Jsem zlutý, vole. Ty vole, on fapuje, ne? A to nemá ani nohy. Víte jak? Vzjum. Tak pojď, kde seš? Nejde to zničit tím křížem. Nejde, to už jsme zkušili. A jo, vlastně jsem měl. Fouk. To je psychotová. Na dny, já. Aja! Když mi budeš tam jít. Ještě. Jeb.
jsem to přepnul hudbu. Rádio ladič. Rádio ladič. Lamu. Ují. Revolver. Já nemám. Jde. Začnu si to hrát, jo. To bych řekl, já potřebuji... Teďka se to mám pochcel, do... Doslova. Hej, já tady chodím v kruhu, dobu já nevím, musím najít asi nějaký klíček. Nebo je to někde v tom šuplíku. To asi nejde o té utíce. Ne. Můžu procházet za to, ale tohle. To je židle, vol. A já. Ty vole, eskalátor. Co to je? What the hell? Tiririririri. Bude vždy ten koberec, to bude určitě tajná chodbička. Mrdíš, už bylo jasný, že bude tam. Jo, já jsem si ukáknul. Co je textura? Grafika jak svině. Hej. Za hodinu a 5 minut stanu. Doufám, nebude v tomhle díle. Taky doufám, tyhle. A nevím, kam mám. Tak pojď. Tak pojď. Třeba zítra můžeme natočit ten hodinový, třeba 5hodinový díl toho Jirouse. Oj! Piririririri, tiririririri. Som! Supersky, jsem OP, ty vole. Jsi overpower. Hala. A jdou. Máme, pozor, my máme dohromady s kocikem 4 kuličky. Ty štíty jsou asi hodně tlustý, ty vole, to jsou LCD štíty. Plazmový. Vidíte, jsou ve 3D dokonce. Ty jo, mění se tam stín, kdo by to řekl. Dej se otvírat, co dej pivem. Teda... Mega. Shit! Super. Ty máš revolver. No. Pane, pane. Overpower. Zase svíčky. Či tady je zima, ty jo? Co žíváš do hry? No jasně, kámen je vodič, teda nevodič. Takže žádný zima. Zkusíme to bouknout. To se ti asi nepovede. No má to jumpní, ale přežiješ. To je fakt. Aja! On si jsi to uložil. On si zlomil prst. A oh, rupli mi záda. Ty si chceš křupnout prsty a rupnout ti záda, ty. To víš. Musí být úplně sexy lady, víš co? Sexy ladies. Kdo nesnáší Gnam style, tak like. Nejhorší song, který kdy byl nakovokánej.
náhodou té týpet, jo. Eskalátor, ty vole. Ty vole, odevřel si dveře, jsem to šel. Haja! Zima. Já už nevím, kam musím průšet. Tam na. Průslák. Opa. Nebojte se, taky vymyšlená postava, myslím taky. Ale to není jeho pravý jméno, takže fuck off. Utřel se třeba knedlíka. Teďka se třeba utřel, ty vy. A ne. Teďka zkusím změnit hudbu. Žádná nehraje. Děvko! Nehoří. Tak pojďte. Kovárna. Kde jsou? Ten na mě vždycky udělali bav bav. Dva pěšci. Magnum. Shotgun. Co bych to dělat? Máš malý péro. Hajzl. Uí. Ty vole. Všechny meče jim počurovali. Hej, skleněný destičky. Počurem domů. Do okénu. Řek ti hudbu. Ty vole. O, Jamesy, proč ti to trvalo tak dlouho? A, čau, mora. Co jsi děval? Já... Budu hnedka zpátky? Ano, jsem zpět. Já taky. Už ani nevím, kam jsem si odběhl. Ty vole. Trošku zarazlý. Au! Au! Vzal jsem tu babku. Anální kolík, vole. Já jsem tu babku nevzal, co? Půjdu za tebou kamkoliv, Jamesy. Aaaa! Bývá mi hoďka. Jestli jsi si jistý, počkám tady, dokud se nevrátíš. Kdo se tě ptal, půjdu kurva. Za tebou kamkoliv, Jamesy. Babi, pojď. Ty vole! Prdele! Jsi pro mě? Cože, co říkala? Bolest pro mě. Pojď. Jdeš, kurva. Uklítí tam, vole. No, pojď. No, konečně. Běž, ono z toho prostě. Tyjo, Skyrim asi bychom mohli natáčet. Jo, tak budem natáčet asi Skyrim. Ale hlavně ten Minecraft, protože jo. Ten je populární, ten nás baví. Jo. Lagy. Dobrý. To jsem ještě nechal žít. Mám tě zabít, vole. Počkej, já tě odkopu. Prosím. Skopni ho z mostu, ale. Jdeš? Netopíře. Ty vypadá spíš jako UFO. Dělej, papi. Ano, je to náš první přeživší. Oh, konečně bezpečí. Ty tam vole. Wolf revolver. A mi dají vždycky také něco? Už bysme asi, no vlastně ne, ještě. Kolik jo? 42. Tak ještě vyzkoušíme tady tu hračičku. A pak to the end. Jsou sprinty. Jubi. Mám opravdu hodně nábojů. Opravdu hodně. Počkej, tady někde by měl být ten šundík na kali. Tady. Taký šundík. Bože, prosím! A já. Ano, ano. Jo, ty smíš. Ještě potřebuji hrníček. Podívám se do kuchyně. Tady, zrovna.
Slyšel jsi to? Ach jo, to je psycho, ty. Ukázal fakáč. Tak to mě jo. Kurva! Doufám, že tím nekončí hra. Asi ne, když já ho zabiju normálně. Tak tím asi ukončíme náš let, tady co? A já přesně vím, co tady je. Zombie. Jo, to si pamatuju, to je brutálně těžký. Nenecháme to na další let's play. Počkej. Hůl. Já chci vidět, já už nevím, jak vypadá. Jo, už vím. Ano, tak tím dokončujeme náš třetí part na hru Nosferatu. A čau! Čau!